Objev svůj zcela osobní svět zahradničení a domácího kutilství. My Bosch. Tohle je Pavel. Právě si koupil nový akumulátorový šroubovák a nemůže se dočkat, až ho vyzkouší. Ale ještě předtím, než začne, prodlouží si v rychlosti záruční dobu na 3 roky. Jak to udělá? Pavel zaregistruje své nářadí na stránkách pro nadšené kutily a zahrádkáře. myboschtools.com. Je to opravdu snadné. Zaregistruj se na MyBosch. Zadej své nářadí a osobní údaje. Zaregistruj své nářadí. Stáhni si záruční list. A je to. Ale MyBosch ti má ještě co nabídnout. Pavel díky virtuálnímu workshopu vidí veškeré své nářadí. A pokud by někdy měl dotaz nebo problém, MyBosch odborníci a obslužný personál mu rádi pomohou. Pavel je vždy perfektně připraven i pro složitější kutilské práce, ať už uvnitř nebo venku. Buď jako Pavel a objev svůj zcela osobní svět domácího kutilství na myboschtools.com.